Ne, vypni ty Rammsteiny! Kokoti! Kvůli němu jsem ale dostal copyright, ty vole! Já si ho musím butnout toho cápka, kde to je? A on to nejde, nebo jak, to, jak se to dělá, abych ho mutl? Ono to totiž nefunguje. Tiffany Cox. No prdele, zaselený Rammsteini, vole, já jsem si tam dal, aby kopírovanou hudbu dali do hajzlu a on tam stejně je, tyjo. A potkal jsem nějakého Čecha, čau nejme, btv. Kámo, prostě tahle ta hra byla legendární. Hello. What did you say, man? OK. Let's win this. Where we go, my friend? What? Where we go, my friend? Go to campfire. Okay, let's go. Já moc abych se to vůbec nebojil, tady speedrunuje, ty vole, jak to? Já si trošku nechám staminu. We must stay together. Or we die. Come on. Come on main house. Yeah, we can. Yellow house on map. Yellow house on map? Okay. Come here. Okay. Kámo, ta hra prostě žije po takový době, chápete to? To je hustý jak svin. Jason is here. It's not a problem, Jason is my friend. What? He's coming. Hello, Jason. Jason, wait, I want to talk with you. Wait. Please wait. Wait, Jason. I think you're gonna be die. Tak jsou dva Jasonové! Ty vole, co se tady děje? Tak jsou dva Jasonové! What the hell? Znáš The Walking Dead? Ano, natáčel jsem to, mám sérii na kanále. Pokud chceš, můžeš se podívat, šéfe. A co, mě seru ty kopírované písničky, no to nějak asi nefunguje. No, mám mute copyright song, yes. Tak já nevím, no, jak to funguje. Každopádně, až půjde Jason, tak si budu muset mutnout voice chat, ty vole. Ale štěně, že to nenajde třeba i jiný lobíčko, jako. Ono to najde prostě jenom tadyto. Oh yes, mám knife! Let's go, chlapi. Máme knife. To je hodně důležitý, když nás grebne. Jukni na seriál, je to sranda. Kámo, já jsem viděl, myslím, první sérii. Oh, neumírej. Takhle brzo. Zdravím, Matyáši, díky. Díky za to označení. Tak, tady bude když tak úniku, ale... Ale tady je ten telefon! Tady je ten telefon! Kámo, musíme opravit ten telefon a vyhráli jsme. Pojď. Proč ho neopravil? Ježíš, tady je tolik pastí. Tady je... Počkej, dvojka. Já to nemůžu odpastit. Proč to nefunguje?
Kurde, ono to nefunguje. Kolik tady dali pastí, ty vole? Jak to mám udělat? On mě zabil! On mě zabil! Ne, aby mě grepnul, on mě umlátil! Let's go. A jsme tady. No, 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 this is not happening. To je furt to samý? To je furt ten samej killer. Ono, když se odlogneš a zapneš znova, tak tě to asi jako zpátky napojí do hry, no, evidentně. Já nevím, jak to funguje. Nevím, jak to funguje, chlapi, vůbec, upřímně. Tak, potřebuji něco, nějaký itemy. Máme něco, chlapi, opraveného. Zavolali to mi u Jarvise a je tady instalovaná baterie v autě. A je tady i loďka, což loďka je docela naprtej v té řece. Co děláš, proč to zakopal? Ajajajajaj, teď ho nemůžeme vlastně ani stanout, ne? Mohl bych se pak přidat na fazmafobii, jasně. Klidně, hele, čím víc nás bude, tím žádný problém jako pro mě, víš jak. Já jsem dlouho nehrál Phasmophobia, protože tam vyšly nějaký updatey nový. Co jsem, že by tam měly být tam nový duchové a démoni. A mělo by to být i hezčí, co jsem tak koukal, tak já nevím, jestli je to pravda. Jo nebo ne. Tady vedle mě někdo umřel. Oni hlídají docela hlídají jako ten telefon, no, takže to bude docela naprd, upřímně. Step learning proces. Hele jo. Kamo, ty lidi nějak umírají úplně. Máme počkat 5 minut, aby jsme přežili. Je tady něco dobrýho? Dobrý bylo najít ten svetr, ale já nejsem ženská, že jo, takže... Máme tady big problém ohledně svetru. Hele, oni jsou tady, takže tady bude někde Jason. Tady se schovává cápek mezi barákama a tady je auto. Tady je další cápek, kde bychom se mohli schovat. Kamo, ten člověk furt zakopává, tyhle. Jak se vlastně jmenuješ? Heather.cz? Let's go. Hele, na real jméno ještě spoustu času, chlapi. Ale myslím, že jsem ho spoilernul už v speciálu za 1000 odběratelů, ale nejsem si teď jistý, abych vám pravdu řekl. Tyve, oni umírají jak doma hrušky. Hele, tady zavolali toho mého Jarvise, tady by to mělo být už prohledaný. Kámo, ta hudba ne úplně. Tady nic není. A nemám moc stamky, takže chvilku počkáme. Tady Ondra, vítej Ondro, vítej na našem streamu, čus chlape, čus. Tak, tady zavolali toho, Jarvise. Jinak chlapi, dneska máme docela dost hororových her na plánu. Teď hrajeme pátek 13. po pátku 13. půjde buď Dead by Daylight nebo Phasmophobia. A po dalších máme tady fakt toho hodně a nakonec bych dal Outlast 1 potom. Za tisícovku. Myslím, že to je speciál za 1000 odběratelů, chlapci. Ale nejsem si jistý. Abych pravdu řekl, už je to velice dávno. A myslím, že jsem tam i spoilernul, a kde bydlím. Jen tak. Čeká na vaši odpověď, přátelství. Jo.
Jo, a teď já jsem mu dal, ne? Čeká na vaši odpověď. Tak. Baby, is it tonight? And my feeling. Sakra. Tam nejdu, tam hraju Rammsteini. Musíme se někde schovat. No jasně, Adisy, jasně, Fasmafobie, klidně. Ale chlapi, víte, jak je to se mnou? Jedině na hard obtížnost. Hele, já nevím, ale ta Fasmafobie se mi nejlíp hraje, když je prostě těžká obtížnost. Ňamka, huaha. Tak, chlapi! Kolik nám ještě zbývá času? Psali tam 5 minut, že jo? Kamo, 20 lidí je napojených. Já bych si chtěl mutnout toho cápka, ale jak se to dělá? Ono to asi nejde si ho jen tak mutnout. A tady je cápek AFK, jak se pojďme za ním podívat. Dlouho jsem to nehrál, on je tady killer. On je tady. Jason, please don't kill me. Please. I'm new in this game. Don't kill me, please. Kamo, on jak je blízko. No, please, don't kill me, man. On zabil toho cápka. On reálně zabil toho cápka. Co se tam schovával? Mám bugly, ukazuje ti, že tě nemám ve friendech? Já nevím. Co to je za cápka tady ten? Čau, ty cigán. Hello, my friend. Nazdar. He's coming, help! Ne! Ale já nevím, pro kolik je to maximálně lidí, chlapi, jo, takže zase jako nevím, kolik nás bude moc hrát, jo, takže asi tak. Taky hraju 25 minut, já zahraju Fasmu, ale uvidíme, kolik nás bude, chlapci, no. Ale těším se na tu Fasmu, prej tam byl nějaký velký update, co jsem slyšel. Měli by tam být nějaký nový démoni a nějaký nový duchové. Takže uvidíme. Kámo, máme Tiffany Cox, koukejte na ty půlky. Tak, auto není opravený, koukám. Ještě tady chybí... Ještě tady chybí gáz, takže jdeme hledat gáz a nemáme ani klíčky. Kde jsou nějaký klíčky nebo něco? A Jason nahání někoho, kdo je vedle mě. Do prdele. Tady nic není, ale. Jenom klacek a tím se nebudu moc ubránit. A otevření dveře samozřejmě. Fortified. Můžeš, Ondro, klidně můžeš, není problém. Mám ti dát like a odběr. To už nechám na tobě, chlapáku, ale za ten like bych byl velice rád. Pokud se ti tady bude samozřejmě líbit, nikoho nenutím tady bejt. Jak streamujeme na Twitchi, tak na YouTube zároveň, jo? A on už asi tady... No, please! I have a kids!
Jason, so no! I have a kids, man! No, please don't kill me, man! No, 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 no! I have a kid! No! Hector! Hector, don't die! Hector! Hector, don't die! Hector! Gregoria, Gregoria! Hector, run! Hector! Oh, thank you, Jason! Hector, run! No, no, Jason, hold up, hold up! Jason, hold up. Come on, Sophia! Děkuji, chlape, děkuji! There's two Jasons! There's two Jasons, Jamie gaat dood! Jamie, rest in peace! Jamie gaat dood! Jamie gaat... Jamie! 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 Come on, tam jsou dva Jasonové, co se tady děje? Co to dají? Jak odletěl! Jak odletěl, viděli jste to? Co to do prdele bylo? Damn bro, we died. Yeah, I think so. How did you die, Hatcher? Two Jason on me, Yeah, bro, but the other one released you. I was in middle, man. Bro, how are they two? But these cheating servers, bro, I hate them. Yeah, I too. But like, if I host a public match and I invite my friend, I get an error. I don't know why. Yeah, it's so annoying, it's... so I need to join. It's the game, man. Yeah, you need to spectate Manatee, bro. That's my friend. Come on, yeah. Moje angličtina je na úrovni stoletý babičky, takže nebudu radši dál mluvit. Zdraví pane Poseidone, hele, já ještě stále nevím, ale už mám editora, ale uvidíme, jako, já přemýšlím, jestli to video mám furt stáhnout nebo ne, ještě uvidíme.